Být. No, já budu odpizovat, až mu řeknu, no, sorry, to v životě nedostane. Ale ten chlap říkal, že to udělá, ale já jsem mu řekl, že já nepřípadě. Já už jsem to zakázal. Já se nemůžu ožrat, já chci dělat takové ten náladě, abych věděl, ale nevěděl. No, ty budeš tak dobrý plán, dobrý. Co berete za lahvičky? Teď nekoupíme třeba něco drahého do dvou. Je to dobré. Jsem extrémně naklapáno. To se nevíš. A jsme doma. Co? Tak se těšil, že? Udělal tam si dneska nic.